je svatá odvěka pravda, že ve své nejvýznější přirozenosti nejsme od Boha odděli. Nejsme. To je přímo v něm neoddělitelně zakotvený. Když já, když jste si v rodiček pamatovali, musím teda vysvětlit, že my jsme Boží. Že On nás má, nejen jeho. Že celý vesmír je nekonečný božský sen. Zapamatujte si to. Sen, panoramatický sen. Že my, jako lidé, jsme na něm závislí, tak jako naše sny jsou závislí na nás. Tak to je. To je mi nezvyklé. Ale před obrázkama to jde. Jo, oni to natáčí. Všichni, co k nám chodí, to můžou dosvědčit, že každýho učíme. Hledejte svobodu ducha, protože to je to nejcennější, co člověk má. Šťastný, ať jsou všechny bytosti. O. Já bych jim chtěl poslat trošku muziky, protože si myslím, že to je hudba, která mimochodem zazněla taky na tom posledním rozloučení, ale co my víme, jaký rozloučení je poslední? Neschledanou, přátelé. Přijďte brzo zás.